Dobré ráno, miláčku, na rádiu Čas. Každé ráno vyráží pošťáci Rádia Čas za váma, no a my už jsme na cestě. Tak a my už stojíme před domem, ve kterém by právě teď měla být paní Ivana a já si teď zahraju na pracovníka zásilkové služby a budu jí telefonovat. Dobrý den, paní Marošinská, tak já už jsem před vchodem, můžete jít prosím vás dolů? Dobrý den, vy jste paní Ivana. My jsme pošťáci Rádia Čas a my tady pro vás máme jeden vzkaz, který vám právě teď pustíme, tak doufám, že to uslyšíte. Dobré ráno, Ivuško. Volá tvoje maminka. Děkuji ti za pomoc, kterou mi poskytuješ při mé nemoci. Budu to hodné děvče a tobě přejeme hodně zdraví, ať se polepšíš v lázních, protože to moc potřebuješ. Abychom mohli strávit hezké Vánoce. Děkuji moc, tvoje maminka. Tak já doufám, že jste to slyšela. Kromě toho vám vezeme ještě taky dárečky, růžičku, dobrý den, růžičku, máme tady sladkost a ještě takové dárečky. Poznala jste, kdo vám posílá vzkaz? Maminka s tatínkem. Strašně moc za všechno děkuju a hlavně za to, že je mám, protože jsou to bezva rodiče. Máte radost, že je máte? Určitě, samozřejmě. Maminko a tatínko, strašně moc vám děkuju. Hlavně za to vůbec, že jste a že vás mám. Mám vás strašně moc ráda a vám moc děkuju.